Wow, hejte. Aha, výborně. Jo, Dádo. Na to jsme čekali, v roce 80 byla tady ta zprovozněná tady ta stanice a hele, 44 let, no, takřka. A teďka kde vyjdeme? Já vůbec nevím, vůbec netuším kde. Koridor transfer. Wow, takhle jo. To jsem nečekal. Tak jdeme dál. Tyjo, tak to jsem... Jo, ještě takhle. Ty blau. To trošku připomíná národní třídu, viď? Také přechází. Jsem strašně žádostivý. No. Žádostivý, kde nás to vyplivne, člověče. No, tady někde nejspíš u kostela nejsvětějšího srdce Páně. Dádo. Budou si paplečníka. Chvilku napětí. Poink. Hele, tady Vinohradská. Naschle, mějte se krásně. Jo, tak tady, člověče, tady kamaráde. Kostel je tady. Tamhle raketa, hele, Dádo, pojď se podívat. Tak jo.